Pojď. A zde máme druhého jezdce našeho finále. Naší držku Michala Pavlíka. To je tenhle, který skončil dávno na tom. No nějaký skokan, ani se mě nevešel do záběru. A jednu paletu 12 cenově. Ale na těch 5 už vyskočí jen tak, a nebo vůbec. Je to totiž loser. No konečně, toto trvalo. A dneska budeme natáčet tak dlouho, dokud si Jiří Ressler zase nerozbije držku. Jak se mu to povedlo minule. A Tomáš Mokrý si prdl do trenek. To je náš trenér, kdybyste to chtěli vidět. Ale je to spíš takový pošuk. Montík po zadním a... Nechce nám nic ukázat, ani svoji tvář. Jo, ukázal nám prostředníček. Legendární památka. Řekni dobrou noc, Kevine. Hej, našel jsem legendární památku na Lesebila. Tento šátek ho provázel. To vypadá jako kapesník, vole. A vrací se ke svému majiteli. Po asi 200 000 použití je furt nepracoval. Což se nedá říct i o něčem jiném. Jo, dej si čelem od tu fošnu. Hňup uhnul. Hňup číslo 2 skáče. Hop a skok a on jde po mně. Nečum. Bez komentáře. No, bude to v tom, no. Ano, Michal Pavlík. Dnešní den je taky. Počkej, když jsme tam v rytmu historických bojů a seženci klací. Dobrou. Počkej. Vole, to by muselo jezdit z dívčích hajzlů, vole. Kam ty sketo, vole. Dneska tady bude asi šikana. Hej, kuchyně. Ty jsi chtěl byl, co mě hází s nalezenou půlkou. Jo, ty debile. Jak se to jmenuje? Nevím, píchni do něj. No. No! To už je. Jo. Tu jdu položit, ne? Zavři, táhne. No, teď jo.
na poválení skok. Hovno! Je! Pojď, Sirko. A hovno. Dáme si to ještě jednou, bez přestávky. Máslo. Čuňu se rozbij, vole. Od ten kurz. Michal Pavlík se hodlá na skok. A skáče. Přejede Kládu. Přejed si tu Kládu. Nějaký turtle mává, ani helmu nemá, chce si něco udělat. Hubu otucha kuchu, vole. Bicycle. Vylíz, on je volí z čočku. Fuj, prase. Další lízal. Ukáž uši? Nic moc. Montík skáče. Montíku. Do piče Marie. A ti volí ten? Jo, tma.